bacă, nu mai știu dacă mă duc. Uite cum se e. Vine Scalanco. Skoro se nevidět, tak tam svítí ta stříčka. Máme. Mám levá, za nás. Pojď, pojďme.
Dai! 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 Dai!
Ne
Yeah.
nedal, jsem se tak smál. Ahoj. Ahoj. Ahoj, vylezme, pojďme, pojďme! Výborně, Fari, výborně přerušil. Právě jsi udělal, Fari. Ty vole, co si děláš prděl teď, ty vole? To byla show jak z divadla. Ty vole, ty jsi komediant. Je prdel. To je cirkus. To jsem ještě neviděl. Hej, hej, Benny, hraj! Hej, hraj, pojď, Benny! Výborně, Fanny. Super, Fanny, pojď. Jo, kdo to je, se vole kecá?
Fari, za tebou! Fari! Dobře, Luke, nemá se s ním! Hej, pojď vydat góla! Ára, pojď góla na první! Thank you.
jako. Go!
Ah!
Ať
Ale se rebutají.